LPS, poprvé na rande. Tak myslím, že už zavřeme, ne? Jo, jo, uklidíme a zavřeme. Tak dostali sem hled. Židle sem hled. Takhle. Tady. Takhle. Ježiš, my to tady nahádžeme. Je, zase jsou máme stoličky. A vypneme, aby se to už... No tak jdeme, ne? Oh, počkej, musím jít zamknout záchod. A lednici taky. A tenhle taky. Tak, myslím, že my jsme mohli jít. Pojď. Už jdem. Až jdu. Já zapknu. Tak jdem. Počkej! Jo, počkej! Takže to bylo nádherné rande. Jo, taky si myslím. Víš, kde se mi se s mi už líbila? Ne, od kdy? Už od toho, co se poznáme, od základky. Od kdy, kde se známe? Jo, a proč odpadáš? No, ani sama nevím. Danici, tak tě mám rád. Cože, jsi mi dal... Jo, dal jsem ti pusu, ale prvníkrát? Prvně, jo. Jo, prvně, jo. Mě vadí? Ne vůbec. A nakonec to všechno dopadlo. Doufám, že se vám líbily ty tři díly a tenhle čtvrtý. A uvidíme se při příštích dílech. Ahoj!